Takže já vás zdravím, lidičky, a chci vám říct, jak se mi to stalo, že jsem řekl, to je tak tomu 2 roky, a jak jsem vám říkal o tu mastičku na bercový vředy, že to funguje dál. No, takže je tomu tak 2 roky, když jsem o tom mluvil, tu mastičku, a já jsem, jak jsem se léčil, asi 50 roků. A nevylečili mi doktory, já jsem si pak vylečil sám, podle toho receptu, co jsem dostal. Podle svého receptu, co jsem měl, tak jsem to vylečil sám tu nohu. Akorát jsem si dal udělat v lékárně, podle toho receptu. A teď se mi to stalo zase, asi tak 2 měsíce, se mi to otevřelo, jsem do něčeho prašil nohou, on se otevřívám hned a opuchne noha hned. Tak jsem začal připravovat tu nohu, to bylo taky tak asi kolem 8 dní, nebo jak, a ona zpátky zdravá už, zase jsem klidný. Nic, nemusím doktorovi ani. Protože to doktory tohle, nevím, jestli možná umějí nebo nemějí tohle tak rychle dělat. Ale jestli to chtějí nebo nechtějí, že tak rychle udělat. Kdyby to dělali rychle, tak asi ty lidi by nechodili vůbec k ním. S nohama. Ty bercové vředy. Takže chtěl jsem vám říct, vylečil jsem synovi, vylečil jsem švagrovi na Slovensku, Prešově, na Messengeru, že já jsem mu poslal mastičku, ukázal mi nohu na Messenger na video, já jsem mu to vylečil, takhle to, on si dával sám, že řekl jsem mu, jak se má dávat, a on si to vylečil, taky no. Takže plotínku jsem si normálně, já jsem nechodil, odešla mi plotinka a já jsem normálně nechodil vůbec, oni mě jenom nosili, na ležácích všude a tak. A šel jsem za jiným čížitele, poslala mě doktorka, tam se nemohu držet. Až na vás je nervózní doktor. To bolí, jak to i na záchod nemůžete nic, to je nejhorší bolest tak. A já jsem mu říkal, tomu doktorovi, že jsem léčitel. On říká, tak já vám to řeknu a vy to si vylečíte sám, tu nohu. Tam mu říkám, řekněte mi, jak se to má dělat, a já si vylečím sám. On mi to řekl, a já jsem do týdne už chodil. Já jsem narovnal, tam jsem zatlačil zpátky tu plotinku a už za týden jsem chodil. Takže je to druhá věc. Třetí věc. Nejedl jsem se jídlo nějaký buchty doma a ve 2 hodiny, jako to bylo v neděli, o půlnoci musel jsem jít doktorovi. Hned mě vzali do nemocnice. No, a už bylo připravené, že půjdu na operaci. Ale já jsem na to přišel pak sám, co mám dělat. A já jsem si to udělal tak v té nemocnici sám, že ráno už, když přišel primář, můj kamarád, doktor, a dal mi ruku na břicho a řekl, že jste zdravý, vám nic není. Ta žádná operace, nic nebude. Tak mě poslal domů taky. Chvála Bohu, už 3 roky taky. Vylečil z toho jsem se. No, tak vidíte, že pokud děláte dobře, pomáháte lidem, pracujete, neokrádáte tak lidi a tak, takže Bůh vám taky dá zdraví a takový dar vám dá. A pokud takhle, zase pak dělám jako už 20 let u nás v Nymburce předsedu pro Romy, dělám předsedu na reality kanceláře a mám toho moc, mám toho dost, A vám řeknu, že za těch 20 let, co pracuji pro Romy v Nymburce, jako předseda, vám říkám, že jsou na prvním místě Romové. Na prvním místě jsou. Když dělali průzkum po Romech, tak mi řekla paní z ministerstva, že kde bydlejí Romové. Ani nevěděla, že bydlejí Romové v Nymburce. Tak jsou na prvním místě Romové. Přijete do Nymburka, nevíte, kde bydlejí ani. Tak ty Romové žijou tady.
Jako čistotu mají všecko, chovají se slušně, nějaký pár drobností tam je, že něco dělají, ale to je maličkost. Takové věci, co dělají. To je jako všude. Ale jinak jsou na prvním místě. Můžu pochválit Nimburce, Romy naši, že žijou si dobře a nedělají problémy, chodí do práce taky. A vám řeknu, že jsou na prvním místě Romové Nimburce. V Středočeském kraji, co je tady u nás. Na Středočeský kraj, co jsem pochodil všude, taky jsem pochodil jako po těch Romech a tak, ale můžu jich pochválit, jako opravdu, naši Romové v Nimburce, jak oni žijou. Jsou na prvním místě v Nimburce. Co je všude tady A proč? Protože pokud, vám říkám, že pokud jste dobrý předseda, jo, tak musíte tak normálně taky s těma lidma mluvit a komunikovat a tak a pomáhat jim a je to. A pak jde všechno. Jasně, když jsem nastoupil poprvý raz, tak byly velký problémy taky, že jo. To já nemůžu říct vám, co to je, nebylo neskutečné to. Ale teď za těch 20 let, tam říkám, ty Romové žijou u nás, jsou na prvním místě, jak se chovají, jak chodí všude, jak mají zařízené v bytech, vše. A můžu pochválit. Takže když jsem vám to říct už takhle po 2 letech zase něco, že jo, od sebe a tak dále, od ty lidi a děkuji za pochopení. Rád jsem si promluvil, jo, a mám všechny lidi rád, jako nejenom jako Nymburka, ale jak Slovensko, Česko. Mám rád ty lidi. A když jsem se díval na Tubečku, jsem se díval na Tube, že jak žijou tam na Slovensku ty Romové. To je opravdu, to nemá cenu mluvit, jak oni žijou. A prosí lidi, aby jim pomáhali a to. A každý obce, který zastupuje ty Romy, musí ty lidi dohromady a jedna s jednatelama, jak na úřadě pracech, anebo na městském úřadě, anebo třeba i na ministerstvo, nebo s těma, který dělají, že jo, zastupují ty lidi. Nějaký Romy jsou tam u vás, tak s nima máte jinak, aby žili ty lidi jinak. A jak to vím, tak jsem z toho hotový normálně, jak oni žijou. Tak na co jsou tam postaveni, když jim nepomáhají? Mají jim pomáhat tím lidem. A ne, že tam se postaví, že je nějaký já nevím, dělá nějaký straně nebo nevím co, a on zvolili ho lidi a on tam zastupuje pak někde poslanci, anebo nevím, co dělá tam, nějaký poslanec, nebo to je jedno, co je, nebo v rádě někde, anebo zastupitelství, ale musí pomáhat tím Romům a nenechávají tak, jak žijou oni. Tak o čeho je tam sedí, že on bere peníze nějaké a pak už nepomáhá lidem. Takže pokud jste postaveni nějaký funkci máš, tak musíš pomáhat lidem. A ne, že jen tam budeš chodit a brát peníze a nepomáhat nikomu nic. A ty lidi, jak koukáme na Tubečko, tak to normálně to je to se nemůže ani dívat na to, jak žijou. A pokud vás zvolí ty lidi, tak musíte jim pomáhat. A ne, že tam jenom budeš, že oni tě zvolí a ty pak vezmeš kravatu, oblek a už jsi frajer. Už ani nekoukáš na ty lidi. To vám říkám tak, jak já. 20 roku pracuji pro Romy, ale ani nemusím za nimi už chodit, oni za mě tak už nechodí furt. Ale oni už vědí, co mají dělat, jak mají žít a tak dále. Takže jsem vám chtěl říct už jednou, když jste postavili něco, že máte nějakou funkci, tak musíte dělat, musíte pracovat na to furt a pomáhat tím lidem. Takže je to tak. Můj tata, když žil, jo, tak tata mi řekl, protože tata taky normálně byl v důchodu a postavil barák. První, který postavil barák u nás, kde jsem bydlel já, Petrově to postavil barák on, můj tata na klíč postavil a byl v důchodu.
a postavil na klíč. A nebo když taky měl takový dar, dostal taky měl nějaký recept a udělal nějakou takovou vodu, bylo vlastně nějakou takovou sklenice bylo a pomáhal to normálně na ty kamenky, močové kamenky taky. Ve fričce tam nějakého jsme měli taky nějakou rodinu a to on mu to dal vypít a on to taky to kamenky vyčistilo se mu to a tak. Tak víte to, mám po tatovi všechno, že jo. Takže říkám, jak to vám říkám, a táta mi říkal, když budeš pracovat, budeš dělat to, co dělám, já nesmíš kouřit. Já jsem nekouřil cigarety celý život, ani kafe jsem nepil ještě nikdy, celý život. Chvála Bohu. A mi táta řekl, když žil. Když budeš tak dělat, Franto, tak budeš si žít dobře a musíš mít hlavu. Nemusím mít školu. Já nemám školu, nemusím mít školu, na co? Ale mám tady školu v hlavě. A mi říkal ředitel na pracáku. Vy nepočítujete vysokou školu. Vy máte v hlavě vysokou školu. 20 roků zaměstnával lidi na projektech. A neudělal jsem ani jednu chybičku. Vůbec. A velké pochvaly mám všude. Jak na město, jak tam je na technické služby. A nemám školu. Mám účetní, ano, ale připravuji tyhle základní věci pro ně, že neudělám chybičku žádnou. Takže musíte tak dělat i vy. Ano, jsem byl ve straně a to. Byl jsem v bytové komisi, jsem byl členem 20 roků. Členem bytové komisi, jak rozdáváme byty. Taky jsem byl. Já jsem začal v bytové komisi, členem, tam jsme rozhodovali, už jsem rozhodoval tam, tak už všecko jsem změnil v Nymburce. Všecko jsem změnil. Zbourali všecko a hotovo. A teď bydlejí lidi, jsou na úrovni, na prvním místě jsou. Nymburce Romeo. A to máte taky tak dělat všude česky, tam slovenský, i v Čechách, i na Slovensku. Máte tak pomáhám tím lidem, jak žijou. To jsou chudáci lidi. A hlavně, že máte normálně postavený jste a už nevíte, co to je. Že už berete peníze a to a už kravátu, oblek a už chodíte jak minister. Já jsem si nikdy nedělal ze sebe. Takhle. Já jsem byl postavený takový, že aby pomáhal lidem. A ty dělám furt. Zastupuju. No. Takže tak jsem vám chtěl říct. A už jednou, že jo. A děkuji za pochopení. A zase příště a nashledanou.